Nejbohatší Čech Petr Kellner zemřel při nehodě vrtulníku na Aljašce. Mezinárodní žebříček časopisu Forbes odhaduje hodnotu majetku, který po sobě Kellner zanechal, na 17,5 miliardy dolarů, což dělá zhruba 390 miliard korun. A je tak 68. nejbohatším člověkem na planetě. U rozhovoru vítám šéfredaktora Hospodářských novin Jaroslava Maška. Dobrý den. Dobré odpoledne, Martine. Odešel touto událostí žralok českého biznisu? Já myslím, že odešel hlavně jeden z nejúspěšnějších Čechů vůbec. Ono se to možná málo kdo dneska uvědomuje, ale Petr Kellner skutečně dokázal v podnikání něco, co žádný Čech před ním, nejenom za dobu trvání Československa, ale v podstatě, když se podíváme dál do historie, nedokázal. Je třeba vidět, že biznis, který on postavil, se rozprostírá od Číny až po Spojené státy americký. Mezi tím všechno do něj patří taky, takže je to skutečně velká postava nejen českého biznisu. Když vezmu to, co jste teď říkal, tak dá se v krátkosti říct, jak se člověku ze střední Evropy, který začínal ostatně, jak o tom mluví i titulek v Hospodářských novinách, u prodeje kopírek, jak se mu podařilo dosáhnout toho, že má jedno z největších evropských podnikatelských impérií? Tak bylo to především tím, že Petr Kellner měl obrovský drive. Lidi, kteří s ním dlouho pracovali, říkají, že umí přemýšlet out of the box, to znamená, že se umí dívat na věci jinak, umí vidět příležitosti tam, kde ostatní třeba neviděli nebo se jich báli. A samozřejmě mu tomu nahrálo počátek 90. let, kdy skutečně byl na začátku privatizace a velmi dobře jí prošel a velmi dobře si byl vědomý toho, jakou příležitost skýtá. Co to vlastně znamená, když se u 90. let a u tehdejších privatizačních, řekněme, postupů řekne, že někdo tím dobře prošel? Já si pamatuju, že jsme třeba tehdy před pár lety mluvili s Dušanem Třískou, který se nazývá otcem české privatizace. A ten říkal, že skutečně Petr Kellner chodil za ním, včetně Václava Klause, ptal se, jak to bude. Zajímaly ho ty zákony, zajímaly ho do detailu, jakým způsobem se to bude všechno vyvíjet. A teď nenaznačuju něco špatného, teď jenom naznačuju to, že skutečně si v úzovkách odchodil tu příležitost, která se mu potom naskytla. V momentě, kdy se popisuje, že Petr Kellner byl majitelem, zakladatelem a vlastně majoritním vlastníkem opravdu velkého konglomerátu firem, velké společnosti, tak co to impérium vlastně všechno obsahuje? To impérium má všechno. Má všechno z pohledu financí, to znamená, že má vlastní banku, má vlastní splátkovou firmu, která je mimochodem druhá největší na čínském trhu. Máte na mysli Home Credit? Mám na mysli Home Credit. Je vlastně zajímavý, že z Brna, z Česka, včetně českých expatů, se podařilo v Číně uvěrovat miliardy lidí, kteří tam žijí. Takže to je jeden velký úspěch. Druhou nohou jsou telekomunikace, třetí jsou média, čtvrtou jsou reality, biotechnologie, mohli bychom pokračovat dále. Ale ty dvě nejvýznamnější jsou finance a telekomunikace. Dá se označit nějaký moment, který byl, nebo je možné ho chápat zlomově, kde se kariéra tohoto muže otočila tím směrem, že se potom dostal do top 100 nejbohatších lidí na téhle planetě? Tak já myslím, že jsou tři základní a on bych určitě sám jmenoval desítky a lidi, kteří ho znali třeba ještě lépe než já. Myslím, že ten první je, že dostal půjčku v podstatě na dobré slovo od Štěpána Popoviče, který už také není mezi námi. Na začátku 90. let mu svěřil 40 milionů korun. Což byla obrovská suma. To je obrovská suma, které on použil v té první vlně privatizace. Vrátil ty peníze z úroky, tak do smrti byli dobrými přáteli, pochopitelně. Druhá velká událost byla ovládnutí České pojišťovny, kde taky většinou se nejvíc zmiňuje těch kontroverzí kolem toho. Je to složitý biznisový případ, který odsouhlasil Ivan Kočárník jako tehdejší ministr financí a později zasednul, tuším, dozorčí radě PPF. A třetím bylo podle mě vybudování Home Creditu přes Rusko až do Číny. To skutečně byl asi největší úspěch podnikatelský Petra Kellnera.